Dobrý den. Moje jméno je Barbora Kyselová a ráda bych vám v krátkosti představila svoji semestrální práci do předmětu BMGA. Zadáním práce byla tvorba dopravního prostředku. Mým zvoleným tématem je postava ze hry League of Legends Sion. Konkrétně se jedná o Siona v jeho legendárním Mecha Zero skinu, který se dokáže měnit v jakousi mašinku. Právě tu jsem ve své práci použila. První částí práce byla tvorba bitmapové fotomontáže. Na slajdu vidíte všechny zdroje, které jsem při tvorbě využívala. Snažila jsem se fotografie zachytit tak, aby co nejlépe odpovídaly úhlu mašinky na použitém obrázku vpravo dole. Práce vznikala v programu GIMP. Nejvíce času jsem u fotomontáže pravděpodobně věnovala maskování a ořezávání jednotlivých částí a jejich následnému spojování. Nejnáročnějším úkolem bylo dodělání věrného stínování, zejména v okolí mé postavy. Obrázek obsahuje malý easter egg pro znalce hry. Jedná se o miniona schovaného u dveří kavárny. Druhá část semestrální práce zahrnula vytvoření tří typů vektorizace. Pro tento úkol jsem využila jiný referenční obrázek, protože je zde Sion vidět z lepšího úhlu a z více detaily. Všechny vektorizace jsem vytvářela v programu Inkscape. První typ, vektorizace obtahem, můžete vidět levo dole. Obrázek jsem tvořila postupným vkládáním jednotlivých křivek a bodů a jejich napojováním na sebe. Vektorizace překryvem, obrázek vpravo dole, vznikala obdobně. Přidávala jsem ale celé plochy, které jsem modifikovala a napojovala jednu na druhou. V závěru jsem jim také přiřadila barvu. Automatickou vektorizaci, obrázek nahoře, jsem aplikovala celkem třikrát a výsledky zkombinovala dohromady. Poslední částí práce byla tvorba 3D modelu v Blenderu. Jako reference jsem používala následující pohledy na mašinku. Model jsem skládala z množství větších objektů, doplněných o menší detaily. Hodně jsem využívala faktu, že je většina částí modelu symetrická. Nemusela jsem tedy objekty vytvářet vícekrát. Největší výzvou bylo pravděpodobně modelování složitějších tvarů, zejména předního krytu a některých zadních částí modelu. Každému objektu jsem dále přiřadila příslušný materiál, většina z nich vznikala ručně. Ve výsledných renderech jsem odstranila šum a také jsem posílila svítící části modelu. Model můžete vidět také animovaně. Fotomontáž, ve které se měla objevit moje postava, jsem také vytvořila v Blenderu. Pod model mašinky jsem přidala prkno, které jsem nastavila jako shadow catcher pro věrohodnější stíny. Gimpu jsem pak navíc upravila světla modelu a odstranila nevhodné části fotky. Konkrétně šlo o kousíček LED pásky, kterou na mě pro lepší světelný efekt svítil autor fotografie. Na závěr bych vám chtěla poděkovat za vaši pozornost.